Také letos byl Frenštát pod Radhoštěm součástí extrémního závodu Beskydská sedmička. Tisícovky sportovců tady dorazili k registraci a zázemí bylo připraveno v základní škole na ulici Tršova. V pátek večer se účastníci sešli na náměstí a společně vyrazili na vlak do Třince, kde závod startoval. Tam se v 10 večer vydali na trasu přes 7 beskydských vrcholů dlouhou až 95 km. Ti první ji zdolali v sobotu ráno. Je 9:45 a na náměstí už se čeká na první závodníky v cíli. Podívat se přišli i ti, kdo ze závodu v jeho průběhu odstoupili. Běželi jsme kategorii sport s kolegou a skončili jsme bohužel na krásné z důvodu zranění a vyčerpanosti. Budete do toho příští rok zase? Určitě. Na trase bylo připraveno 7 občerstvovacích stanic. Pořadatelé zajistili například 3 tuny melounů, 100 kg tatranek a mysli nebo 50 kg tradiční škvarkové pomazánky. Poslední z bodů pro občerstvení byl nedaleko Pindule, odkud se sportovci vydávali k Velkému Javorníku. Bylo to něco přes 3030 lidí na startu. Záludná Beskydská sedmička je záludná vždy a za všech okolností. Samozřejmě čím dál, tím hůř. A ten závěr teda ten bolí každého, to vím z vlastní zkušenosti. Těsně před 9:45, necelých 12 hodin po startu, míří na náměstí vítězové Stanislav Najvert a Marek Causidis. Také oni musí překonat poslední překážku, vystoupat nad náměstí na symbolický vrchol Velehory K2. Žaludek. Mě trošku trápil, nemohl jsem jíst. Ne, to není mě. Takže já jsem si to vytrpěl. Já jsem si to výsledně vybojoval, to vítězství. Krize. 11. Střelavné nahoru, no. Bylo břicho tak trošku. A jinak dobře. 46 minut, nejde to moc vidět na té časomíře, ale je to tady. Spokojenost, velká. V těsném závěsu doběhli Kamil Bezděk s Markem Novotným. I oni museli kromě náročnosti terénu bojovat s teplotami, které už dopoledne stoupaly ke 30. Beskydská sedmička znovu prověřila fyzické síly i psychickou odolnost profesionálních a amatérských sportovců. Závod zdolali více než 2000 nadšenců. Poslední z nich přicházeli na Frenštátské náměstí ještě v noci ze soboty na neděli. První školní dny už mají za sebou noví žáci Frenštátské základní školy Tyršova. Zatím se seznamují s kamarády, učitelkami i třídami. Zvykají si na režim dne a už nahlédli i do učebnic. V letošním školním roce jsme uvítali ve třech prvních třídách celkem 63 prvňáčků a máme pro ně letos vzdělávací novinku. Začali jsme podle upraveného školního vzdělávacího programu nově vyučovat anglický jazyk v první třídě, takže to je pro ně nové. No potom s tím samozřejmě budou pokračovat ve druhém a jako ostatní třídy samozřejmě ve třetím. Druhý cizí jazyk potom přidáváme v ročníku sedmém už pro žáky starší druhého stupně. Od začátku září se prvňáčci učí i jak se o sebe postarat a všechno stihnout včas, třeba oběd ve školní jídelně. Tady se učí stolování. To znamená dát si na tácek správně jídlo, příbor, aby se jim to tam všechno vešlo, dojít správně na místo, aniž by vylali všechno. Všechno sní, odnesou si to zpátky tady na své místo. Včera nám to trvalo více než hodinu, dneska už 15 minut, takže za těch 14 dní se nám to hezky posune, takže děti budou schopny se zařadit do kolektivu ostatních dětí a nezdržovat při jídle. Mě se líbí ve škole a mě se líbí paní učitelka. Je na vás hodná? Jo, líbí se mi nejvíc ve škole, že se učíme a líbí se mi tady dobře. Během 10 měsíců by měli čerství prvňáčci stihnout například čtení, psaní a počítání. Samozřejmě, že se potýkáme také s tím, že žáci jsou méně zruční i pohybově zdatní, takže samozřejmě, že se zaměřujeme i na ty výchovy a snažíme se i formou zájmové činnosti kroužku je tady v těchto technikách zdokonalit. Pro vysvědčení, na kterém najdou známky z celého školního roku, si žáci prvních tříd poprvé půjdou 30. června 2017. Letní venkovní kulturní sezona ve Frenštátě pod Radhoštěm pomalu končí a pořadatelé nabízejí pozvánky na další akce v sálech, přednáškových místnostech nebo v knihovně. 9. září bude znít sálem kina klasická hudba v podání dětí i slavného rodáka. Připravený je 4. abonentní koncert této sezony, je to koncert předposlední a teď se diváci můžou v září těšit na frenštátského rodáka Martina Kasíka, který vystoupí spolu se svou ženou Kristýnou Kasíkovou. Na začátku toho koncertu nám vždycky vystupují děti ze základní umělecké školy
školy z Frenštátu pod Radhoštěm a tentokrát je připraven soubor Houslissimo. Od srpna až do konce září mohou návštěvníci knihovny vidět výstavu o utrpení vězňů v nacistických táborech. K ní se váže i beseda s Asavem Auerbachem, jedním z dětí zachráněných Nikolasem Vintnem. Beseda v knihovně je naplánována na 20. září. Na pondělí 3. října připravila program Městská knihovna. Jedná se o listování, je to cyklus scénických čtení, který se snaží diváky dostat k tomu, co bylo první, a to je knížka. Tentokrát nám představí herci Barbora Jánová a Gustav Hašek knihu herečky Marušky Doležalové a jsou to její historky z podsvětí hereckého. Je to kniha s názvem Kafe a cigárko, která vznikla v podstatě podle stejnojmenného blogu, který Maruška píše. V neděli 9. října proběhne vernisáž výstavy fotografií cestovatele Jiřího Kolbaby. Nabídne snímky z Islandu i dalších zemí. V 7 večer pak bude Kolbaba ve velkém sále Domu kultury besedovat s cestovatelskou legendou Miroslavem Stinglem, který do Frenštátu přijede vůbec poprvé. Na velkém sále Domu kultury potom 19. října je připravena zcela nová talk show na motivy úspěšného televizního pořadu Všechno party, jmenuje se Mini party. Moderátorem a komentátorem nebude nikdo jiný než Karel Šíp a jeho hostem bude Alois Náhlovský. Vstupenky můžete zakoupit v turistickém informačním centru ve Frenštátě. Začátek listopadu bude patřit tradičnímu festivalu outdoorových filmů a na polovinu měsíce se chystá například Martinský trh s tradiční soutěží o nejlepší svatomartinskou husu.